To je hovado. Co dělají? No protože BMW spěchá. Tak vole, vy jste kokoti nebo co? To je normálně psycho.
Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet a dost možná ještě dál, je rybníček brčální. Ve dne je docela obyčejný, ale sotva ho večer přikryje černočerná tma, začnou se tam dít podivuhodné věci. Nejdřív to ve vodě zažbluňká, pod břehem zakuňká, v rákosí lupne, ve vrbě hrkne a teprve potom se objeví rákosníček. Je opravdu marnost nad marnost. Ty vole, co tady je? To je auto bez řidiče nezabržděný. Ty vole.